pičí. Rozhodli jsme se uspořádat divadelní festival improvizace, protože tady žádný takový není v Čechách. A tím, jak jezdíme poměrně často do zahraničí, tak vidíme, že ten vývoj v Evropě, i v Británii, i v Americe pokročil někam dál, než ten způsob, kterým se improvizace hraje tady v Čechách. A máme pocit, že je potřeba, aby ty vlivy z Evropy, ze světa prostě přicházely do Čech, aby se to posouvalo. Stejně jako třeba probíhá festival německého divadla, tak věříme, že je potřeba organizovat festival improvizace, abychom ukázali, kam se ten svět posunul dál. Mně osobně právě přesně pomohla improvizace velmi u všech zkoušek na vysokou a u státnic a tak, že je to vlastně dost podobný pocit ve chvíli, kdy jdete na jeviště a nevíte, co budete dělat, tak tam si vytáhnete otázku a taky nevíte, co budete dělat a prostě něco dělat musíte, takže v tom je to strašně prospěšný, že člověk má ten cvik. A v kubismu bychom rádi viděli vyhazov z práce. Minuta. No už zase jdete o kvadrant pozdě. Měl byste se nad sebou zamyslet. U obdélníkového stolu máte být na kruh přesně. Moje koule je prázdná. Vaše koule je prázdná. Ano. To říkáte mně, majitelce firmy na kostičky pro dědičky. Palce došly, nemohl jsem s tím nic dělat. Všechny byly z poloviny prázdné. V tom případě mám pro vás jeden dlouhý váleček. A když ho roztáhnete? Obdélník, ne! Ano, je to obdélník z práce. Mohu si spalit svůj půlkruh? Spalte si půlkruh a táhněte čtvercovými dveřmi ven na podlouhlou ulici. Za spirálou! Normally, the audience come with objects, and at the entrance there's the chest, and they drop it in it. But here with the festival organization, they told us it is a little hard to do it, so we told them, okay, you put objects, but we don't see it before we play. It's so horrible. Such That a is a sad horrible story. story. And that is why I'm still single. One of the reasons, maybe. What is this? A lot of colors, I like it. Yeah, I heard this was invented by Chinese. Really? Yeah, so they could count things. Why not an iPhone? Well, I never understood how it worked, but they used it some days before. Okay. Let's see it. I read some things about it. My jsme tu dramaturgii toho festivalu postavili tak, aby to gradovalo. Čili zítra bude hrát skupina Just Impro, která patří mezi špičku v Čechách. Potom po nich vystupuje rakouské divadlo Theater im Bahnhof, kde stojí v čele vlastně asi jeden z nejlepších improvizátorů momentálně, nejenom v Evropě, ale i ve světě, který se jmenuje Jacob Bennigan. A je to původem Brit, teďka žije v Rakousku, ale je to výborný improvizátor a zároveň výborný komik.